V běhu na 10 kilometrů se Kořímskou horou běžely dva okruhy. Na start vyběhlo 211 mužů, ale i 4 ženy a jeden junior, ale těchto 5 nebylo bodově ohodnoceno z celkového pořadí závodu Kuřimský kros na 10 kilometrů. V absolutním pořadí vyhrál Roman Radolecký z VSK Univerzita Brno časem 32 minut 57 vteřin, který běžel v kategorii mužů a získal, tak jako vítěz běhu na 5 kilometrů, 500 bodů do průběžného hodnocení celého ročníku poháru. Druhý doběhl další běžec kategorie mužů Lukáš Olejníček z AC Moravská Slávia. Třetí v absolutním pořadí doběhl vítěz veteránů 1 Daniel Orálek, také z AC Moravská Slávia Brno. Čtvrtý byl Aleš Pálko a tím i druhý v kategorii veteránů 1. Startoval za barvy Uni a SC Bučovice. Pátý v absolutním pořadí a třetí v kategorii mužů doběhl Matěj Rajnošek ze Žďáru nad Sázavou. Šestý absolutně a čtvrtý v kategorii mužů doběhl Ondřej Novotný z KOB Mojera Brno. Sedmý v absolutním pořadí a pátý v kategorii mužů doběhl Jan Zháňal z SK Žabovřesky. Osmý v absolutním pořadí a šestý v kategorii mužů doběhl David Kuchařík z Ecol týmu. Devátý absolutní a třetí v kategorii veteránů 1 byl Petr Kotyza z Uni Brno, ACS Bučovice. Devátý absolutní a třetí v kategorii veteránů 1 byl Petr Kotyza z Uni Brno, ACS Bučovice. Desáté místo v absolutním pořadí a sedmé v kategorii mužů obsadil Rostislav Pukl z téhož oddílu jako Kotyza. 11. absolutně a 8. mezi muži skončil Petr Šťastný z České spořitelny Speciál. Pro 12. místo v absolutním pořadí a 9. místo mezi muži si doběhl Jakub Skálka z Lokotrutnov. Pro 13. místo absolutně a 10. místo mezi muži si doběhl Oswald Kozák startující v barvách Tesly Brno. 14. byl v absolutním pořadí Michal Glír z AC Moravská Slávia Brno, který byl v kategorii mužů klasifikován jako 11. Na 15. místě v absolutní klasifikaci skončil Petr Vavroušek z Autor Tuto Zlín, jenž skončil v kategorii mužů jako 12. 16. v absolutním pořadí byl 4. muž v pořadí kategorii muži veteráni 1 Karel Fučík z OS Brno. 17. v absolutním pořadí závodu na 10 kilometrů byl Radim Kovář z týmu Moravec Benešov a běžel za juniory. 18. v absolutním pořadí a 13. mezi muži skončil Jan Němec OK Chrastava. 19. místo absolutní a 14. místo mezi muži si vyběhl Martin Šulek z posilovní Průvan. 20. místo v absolutním pořadí a 15. místo mezi muži si vybojoval Michal Bialožit z SK Žabovřesky. Dále již budou jenom kuřimští běžci, a to 84. v kategorii mužů a 168. celkově doběhl Jiří Gazárek z Kuřimi, 94. v kategorii mužů a 208. v celkovém pořadí doběhl Karel Dvořák z Kuřimi. Další pořadí v kategorii mužů veteránů 1 bylo následující. Pátý v kategorii a 26. celkově doběhl Šándor Počaj z Čerti Kučina. Šestý v kategorii muži veteráni 1 a 27. v celkovém pořadí doběhl do cíle Jiří Kadidlo z Moravské Třebové. Sedmý v kategorii mužů veteránů 1 a 32. v celkovém pořadí doběhl Jan Macura z Horizont Kola Novák Blansko. Osmý v kategorii a 34. v absolutním pořadí skončil Jiří Březina z ACR Bike týmu. Devátý v kategorii a 35. v celkovém pořadí skončil Petr Přiklil z KOB Mojera Brno. Desátý v kategorii mužů veteránů 1 a 39. celkově skončil Tomáš Wiedemann z Kunštátu. 34. v kategorii a 112. celkově skončil Zdeněk Sukač ze Suky týmu Kuřim.
46. příčka v kategorii mužů veteránu 1 a 139. celkově skončil Petr Novotný s Kuřimi. 51. v kategorii mužů veteránu 1 a 156. v celkovém pořadí skončil Martin Jaskulka z AK Kuřim. 52. v kategorii a 158. v absolutním pořadí skončil Antonín Košulič z Kuřimi. V kategorii muži veteráni 2 vyhrál Karel Kolínek z AK Perná, který doběhl celkově na 25. místě. Druhý v kategorii a 33. absolutně byl Jindřich Martinec z Radostic. Třetí v kategorii a 38. celkově byl Ladislav Rozman z cyklo Lasy. Čtvrtý v kategorii a 50. celkově byl Martin Skiba z Dinosport Brno. Pátý v kategorii muži veteráni 2 a 51. celkově byl Alexander Prát z Jinačovic. Šestý v kategorii a 58. celkově skončil Libor Zouhar z Adidas Brno. Sedmý v kategorii muži veteráni 2 a 58. v celkovém pořadí doběhl do cíle Jiří Rerich z AC Moravská Slavia Brno. Osmý v kategorii a 60. v celkovém pořadí doběhl Karel Zoubek z Vanovic. Devátý v kategorii a 65. celkově doběhl Miroslav Nosek z AC Moravská Slavia Brno. Desátý v kategorii mužů veteránů 2 a 67. v celkovém pořadí doběhl Vítězslav Prudek z Moravec Sokol Benešov. 12. v kategorii mužů veteránů 2 a v celkovém pořadí jako 76. doběhl Luboš Prudek z Kuřimi. V kategorii mužů veteránů 3 celkově 95. byl ve své kategorii vítězný Josef Maňásek z Otrokovic. Druhý v kategorii a 110. celkově skončil Aleš Tráník z Blanska. Třetí v kategorii mužů veteránů 3 skončil 140. celkově Albín Hanák z Brna. Čtvrtý v kategorii a 146. celkově skončil Vladimír Cetkovský z ARC Brno. Pátý v kategorii a 155. celkově doběhl Miloš Bajer z ASK TT Ski Blansko. Šestý v kategorii a 167. celkově doběhl František Hlava ABK 99 Pohořelice. Sedmý v kategorii a 169. celkově skončil František Kubíček z Relax Dobré pole. Osmý v kategorii a 170. celkově doběhl Jan Sponár z Testy Brno. Devátý v kategorii a 173. v absolutním pořadí doběhl do cíle Jiří Spilka z klub Cyklo Komín. Desátý v kategorii mužů veteránů 3 a absolutně 180. skončil Petr Krík z BMT Brno. Propíchnout svůj
Pršek. Máme se na další oborce, takže Rusel z Ostra. Když si náhodou hledáte klíče, tak jsou u Srejka, Pavel Pileček,
za sebou nechává se šestkou Jaroslava Slováčka, 120 a 176 a vidí, že si ukáž zlažili. Děkujeme, že chtěla tady dělat, že si to mě bylo dávno teďka. Tím autem a ještě si to velmi se žádný do závodníků. Tak, hele, souboj. Jedno místečko si polepší, tak třeba Petru Čepčíkovi z Jedovnic. Františko z Jedovnic. Ještě je cíly, ale 220, ještě 54 by bylo být na trati. Kdyby zvěchal, že je dlouho, ještě 73, další z veteránů František, který zvládl pozemský cross. Já mám povědomost o tom, že by někdo přišel do první kolega vzal, tak snad všichni. 17 a ten je vepředu startem ministrině František Kubíček a další 60. Dávat si dobré pole. No a chvilka klidu, čili pánové, vy co jste už chvíli, poprosím sundat čísla, sundat čipy, čipy na prezentaci, cestou se podívejte na Inkosporu v generaci, případně ve stánku s občerstvením, možná taky něco regeneračního by měli, ale Pražďa už proto nevyžívá. Teď ovšem 24, Jan 36, Josef Novák, jsou cíly, takové místa. No a na prezentaci jedna, že jsou určitě už výsádké trety, no a počítám, že do půl hodinky by tam mohlo být ještě dlouhé. 60. a také dobře oznámí Vladimír Jirásek, 213, Martin Macháček, sám a 207, Pavel Fiala. Tak to nezároveň číslovaté noze, no ale pojďme tady jedno z žen, krásný za Brno. Mimo Žnejda, dokonce, to jsme se letos ještě neviděli na brněnském vědeckém poháru. A Hrnitován, taky nejstarší veteránské skupině. Další je 207, proti nás je dva Hrnitkové, teď před cílem. Nejdříve Moustovská a tak byl Jiří Matová. A souboj, pozor. 98 bych to viděl jako lépe. Dobíhají si Jiřího Stotáka ze sportovní Rájčko. Zase malíké Anzo, Rájčkovský závod, Rájčkovská desítka je taky ještě před námi a už se pomaličku blíží. No a podívejte se, tady nová cílová rovinka. Tak kdo to vydrží díl, ten vyhraje, no je to jasné. Jan Novotný, i s vaším večeřou. Tu by vlastně mohl nahlédnout do toho, co nás vlastně čeká. Radostice, už jsem mluvil. Pane ředitá, vypadá to, že přijde tam nějaká stěhová děla, aby v Radosticích věcích. Zatím, pokud si pomáhá. 205, Václav Kluma, ještě před ním je Luděk Čehák, 262, jmenám se Strátkou, Viktora Odstrčilíka. Ale do dostupce jsou poslední závod budoucího britského poháru. Každopádně i v příští týden můžete závodů samostatný 14 roků běhu kolem Uhři. A vypsány jsou dalo by se říct do Uhři 14 roků určitě vydejte. Jarda Pudelka a Prodlavka, jestli se jste Limodřice. Limodřice jsou ještě a Jiří Kroupa, Strojelfany, tohle je Ústý. Tak to musíme odhlásit. A hned za chvíli v cíli z 91. Karel Svoboda ze Torbrnáčku, čili Radostice. A po Radostici ještě nějakou kusinu v lednu, v únoru, 4. února, v Kanice. A to je desítka je sedmý závod. Ještě trojkové veteránské skupině. Tady, že by nějaký svěl na cíli, protože máme dalšího z veteránů, 32, Josef Holý, 225, Rostislav Stříba, Golfu Vyskotovi. To je spolupní, no. 47, číslo Zdenka Strnky. Já nám teď všem tím koncem aktivní části dnešního sportovního dne tady v Kořenech. Vás samozřejmě zvu do prostředí základní školy
materiály, to jsou především diplomy. 39 je ještě na úrovni aktivní, který by dobíhal Milan Ford. Řeclavy. Jeden špat, to je nějaké čerské restaurace. Žen, dá se mi, že letošní roce, je žen, já se poměrně hodně, aktivně zapojili nové trati, jednou z nich tedy je i 101, tedy Radka Házová, Rájčko. Za ty tři závody veteránů, nejstarších účastníků závodu brněnského vůbeckého poháru se startuje číslem 31 Jaroslav Machala z Hlubku, roční narození 38. Můžete si sami spočítat, kolika. No a než se přesuneme do té tělocvičky, tak já ještě jednou řeknu tři jména, nejlepší jména dnešního desítkového běhu. Roman Okolecký, stálice hvězda, Dan Orálek a místo třetí. Teď ovšem zase zpátky na trať a k dalšímu veteránovi, který teď doběhnul do cíle, a to je Aleš Bradáč, Oral Dan Nasázovou. Ivanko se v cíli. Okay. Příval běž se nekončí, další dva se objevují v cílové rovince. Pánové, prosím, jako je Info. A Aleš Pálko vbíhá do pátého kola. Jo, výborně. Vydržte, vydržte do toho samozřejmě vyhlášení výsledku. Tak, čekáme na dva, tak jednoho už máme tady. Čili 27 a Radomír Kubík. Nevím, jestli Radek ví, jestli je někdy za ním někdo.